girl, my girl, don't lie to me. Tell me, when did you sleep last night? Vážení rodiče, milý pane řediteli, vítáme vás na dalším pokračování umělecké kochařky, kterou tentokrát natáčíme na návštěvě u naší milované kolegyně Zdeňky Pavličkové ve Staré Vsi. Jelikož se nacházíme v nádherné krajině magického jeseníku, rozhodli jsme se tento díl věnovat land artu, tedy umění, které je spojeno s krajinou, s přírodou, se zemí. Je třeba se kvalitně uzemnit, najíst se dobrého jídla, povolat sudy, čůrat v přírodě a rekognoskovat staré. Rádi bychom vám představili práci britského sochaře a fotografa, který momentálně žije a pracuje ve Skotsku. Tento umělec tvoří svá díla z přírodních materiálů, jako jsou květiny, rampouchy, listy, kameny, větvičky, stébla trávy nebo trní. Přitom počítá s tím, že síly přírody, jako jsou například příliv a odliv, jeho dílo buď dotvoří, odnesou či přímo zničí. Jsme svědky neustálého koloběhu vzniku a zániku, proto se v práci tohoto umělce často objevuje motiv kruhu jako symbolu těchto nezastavitelných procesů. Jak se tento umělec jmenuje? O jeho práci byl natočen dokument s názvem Rivers and Tides, který je k vidění na kanále YouTube. Kromě dalších břehů probíhá v Opavě každoročně v září také festival Bezručova Opava. A právě v rámci něj se před 2 lety Zdeňka Pavlíčková se svými žáky zúčastnila výzvy slovenského umělce Miroslava Broše, který vymyslel a realizoval projekt s názvem Darování země. Lidé mu posílali zem z míst, která milují, ze svých zahrádek, babičči na dvorku, z rodného místa. Miro Broš pak hlínu jednotlivě zabalil do plátna, takže vznikly jakési kokonky. Takto visely jako instalace pospolu v Domě umění a pak byly rozbaleny a přeneseny ven do přírody, aby nabíraly vláhu nového místa a splynuly s ní. A nás by zajímalo, jestli pak ještě děti máte svou zabalenou hlínečku, co se s ní stalo a jak dnes vypadá. Napište nebo pošlete foto. A posíláme vám své srdce. Juhu. Jupi. A teď je z toho zadek.